Dobrý večer, je 5. června 2013 a před námi je losování prvního a druhého tahu Sportky a Hry šance. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. V prvním tahu Sportky losujeme tato čísla. 16. 27, 44, 8, 25, 21 a dodatkové číslo 18. Ve druhém tahu Sportky losujeme tato čísla. 3, 5, 23, 39, 18, 6 a dodatkové číslo 9. Ve hře šance losujeme toto šestičíslí. 898, 827. Nyní si můžeme prohlédnout tabulku předpokládaných výher. Všem výhercům blahopřejeme. A závěr patří super jackpotu Sportky. V příští hře budeme hrát nejméně o 275 milionů 600 tisíc korun. Mějte se hezky a na viděnou.